No, teď musíme obrazat něco složitýho, jo. Takže, co tady? Pojď sem ke mně. Jasně. Co to dělá? Nic. Pustili jsme vláček. Tipi. A teď zkusíme i tohle. Co to udělá? Dobrý, a... To zatím nic. Tak. A teď to musíme ten vláček určitě dostat takhle. No protože ten vláček musí projet. Ten vláček musíme dostat se do toho prošupek, dopad sem. Jo. A ten otevře tyhle ty bagdý dveře. Jo. Tak. Co dělá tenhle ten čudlík? Koukej se dolů. Dolů se. Tak teď jsme ho pustili. Počkej, ale... jo. Jak kliknu? No jakoby ho toho pustí sem, ale on se odrazí zpátky. Takže zkusíme další. A tenhle ten dělá co? Jo, a teď to pust. Ne, tak první ten a teď tenhle. Jo, jsme vám ho tam. A teďko tenhle? Tenhle zkus. Počkej. Řekni, kdy asi. Teď. Ne. No a tohle to zprovozníš jak? A myslím, že neměl jet. Jak to? Jak se nám tam pustí? Zkus něco stisknout v tamtě. Ty zrobíš ale. Ne. No to je zbytné. Proč nám nefunguje? Rozbili jsme si vláče. Ale dveře se otevří, hele. No dveře jsou, ale tak ty vyřeší. Když se postavíme sem, jak se sem postavit? No. Ne. Zkusíme pustit novej vláček. No novej nepustíš, když tam žádný není. Není nebo tak? Jestli počkej, vlez tam. Je tam ještě jeden. Co? Kde ho asi vidíš? Ale on je tam schovaný, já nevím jak ho vyndat. A nikde není schovaný. Tam není nic. Je tam vláček. Není. Tam je vláček. Tak se asi vláčko slete. Ale já potřebuju, jak se nám dostat sem? To protože jsme to s máčkým, tam jsem to vůbec neměl věc. Asi. Ale jak to zprovozňuji? To asi nesprovozňuji. To je asi zase nějaký bug tohohle mapy. Že to je už na 1.7.3. Můžu jsme 1.2.5. Takže asi budem dál. Že? Ono se to hodně, ono se to hodně změnilo od těch jako změny verzí. No, tak ten vráček by měl projet sem. A to nám dá. Dveře. No, tak za to my nemůžem. Ježíš, proč můžeš ty torčky? Jedem. Čekám na tebe. Tak jo, tak to jsem nechtěl, aby se to dělo. No, pokrok mi zastavíš. No. Pokrok ne, ale Minecraft jo. No, Minecraft nezastaví ani noč. Wipeout? Oh, jo, Wipeout, já to koukám. Já nemám koule, já chci koule. Jdi tam, že tady mám dřevěnej prešupe, to zase bude určitě něco dobýho. Tak já tady stojím. Sobí si tam a já jsem zdobil taky, jak to dělá. Nic jo. Už, počkej. Jsme něco zkustili. Jo, a vy jsi mě dostat. To je hodně hnusný. A vypadá to hodně luxusně. To... Oh, tak počkej, to funguje, tak. Ne. A tady mi to zeber podlahu, jo. Já vím, jak to funguje, ale nedokážu se tam zastavit. Už vím jak. Ne, jak se to mám dostat? Já už vím. Ty to máš ještě lehčí. Co jenom myslíš, ty to sami? Ne, já už vím. Ty jsi říkal jedno. No, já to vím, ale neumím to zprovoznit. Oh, ne, nějaký bůh. To prostě. Skoro byl. Ale baví.
Hraju. Mě se to trošku seklo. A teď jen já. To nejde, ale skočí, to je strašně rychlý, ne? Mě to taky přijde. Ale já vím, jak mi se skočí. To nemá skočí, to máš přelíst a furt takový. To nejde přijít, já už musím skočit. Ne, to bylo moc. Já musím skočit. Ne, já už jsem byl úplně u konce, já už vím jak. Tak se znáš, já už jsem na to přišel. Musíš skočit jenom dřív. Já musím skočit jenom dřív, než to jakoby zmizí. Nepovídej. Ne. Aha, sem mám skočit. Já to přeskočím. No my jsme teda dobrý teda, no. Tak to dá. A to dáme, já nejsem sra. A taky ne. Eltren se zase nevzdává. A ty si myslíš, že Arkan, jo? Jo, ne. Arkan, když se přeloží z činčiny, tak to vyjde buzna. Jasně, víš jo. Ty přelož jednou. Skválně. Čekám na to, dáme si teď závody, jo? 3, 2, 1, hra. No. Aha. Co to bylo? Tak to bylo povedení. No ty vole. Máme tu povedení z prostý slova? No, tak jako bylo by lepší, že asi ne. Že jako, Bůh ví, kdo se na to bude koukat. Co když nikdo? To bude určitě někdo. Jo. Vím o jednom, kdo to se určitě koukne. Vím tak o 6 milionech lidí, kteří to budou sledovat náš pořad. Vždyť jo. To už mám klasiku zařízený. To je půl světa, bude na to koukat v čínsku. Musíme to nadabat do čínštiny. Je, jsem se učil nový jazyk, jo. No teď je to. Aha. Ale součím. Vykon si to nadával, toto je. To není čínský nadávání. Jo. Aha, tady musím dělat sprintem. He, ty se vůbec nesnažíš. Já jsem byl... Byl taky jednou. Kde? Tam to sprintu. A ty to máš dobrý, já je jako natáčím. A toto ještě zpomaluji. Ty se zase čumíš na blba. Já nečumím na blba, já jsem koukal, jak to funguje. Ale v rychlosti jde taky bez rozumu na to vlítnout. Jak to? A my teď budem 30 minut natáčet, jak nám to nejde tohle. No, bude video s názvem, jak nám nejde Wipeout. To tak můžeme dát do jednoho dílu zvlášť, jak jsme lamky v Wipeoutu. Já jsem třeba ještě jednu kostku. To bych to potřeboval. To je moc těžký na Eltrance. To je ono. Eventy úplně v pohodě a rozhodí nějaký Viper. Ne, já jsem vůl. To mi se to je protože jako... To je to bude snad na sestříhnutí. Já bych to možná stopnul a jako vypustil to až to dokončíme, že tohle nemá. No, tak asi by to bylo nedlouho, tak to stopne.